To se nám ta zima letos vydařila. Libovala si Ája. Jo, moc ne. Není do čeho kousnout, bručel zajíc. Máš si dělat zásoby, jako naše babička. Pojď se taky sklouznout, aspoň se zahřeješ. Když už měli bruslení dost, nabídla Ája zajíci bydlení ve fíkově boudě. Jo, fíku, kde pak se asi touláš? To kdybychom věděli. Možná, že bloudí zrovna v tomhle pralese. Nějak se ten náš autobus opozdil. Povídají si ptáci klubáci. Koukejte, už vyjíždí ze zatáčky. Má úcta a dobrý den, poklonička poklona. Zdraví se klubáci navzájem. Viděli jste to? To je úplně něco nového. Pojďme si přesednout. Snad mi aspoň vyberou za to zvedení blechy. Utěšoval se Fík. A jen co je pravda, klubáci se činili. Pak řekli, má úcta, těšilo nás a letěli jinam. Ahoj, mrňouskové. Nebrečte a nechte je běžet. Já vás třeba odvezu domů. To budou panečku koukat. Taky rozkopaná ulice, jako u nás. A ještě koukají, kdo tam spadne, aby měli legraci. Tak se Fík seznámil s obyvateli vesnice a brzy tam byl jako doma. Hrál s dětmi na Zlatou bránu. Sláva mu sejde, ať je to ten nebo ten, praštíme ho koštětem. Vydatně pomáhal při sklizni kokosových ořechů, takže z toho byla maxi sklizení. A proti častým úrazům vymyslel speciální ochranné kokosové přilby. Tak bych si dal dneska k obědu kousek mladého skopového. Oj, to je přebohatý výběr. Jedna lepší než druhá, nejradši bych sežral všechny. To bych se ovšem přejet, to by mi bylo zlé. To ne, střídmost nade všechno. Lév, kozožrou! Jo, říkáš lev a živej. Jo, a neochočenej. No to se na ně musím podívat. Moudré přísloví praví, kdo moc vybírá, přebere. Zařval lev. Ale, koukej jí pustit. To se přece nedělá. Když mám chuť na maso, tak si koupím buřta, ne? Jestli mě drápneš, tak s tebou praštím. Já mám nápad. Pošlem ho do zoo.
Tam se aspoň naučí slušnému chování, že jo? Fík se právě napájel kokosovým mlékem a najednou slyší. Ahoj, krajane. Kde se tu bereš? Jsem na vandru. Aha. A co to máš na krku? To je řád kozího rohu za statečnost. Letím domů. Nechceš něco vzkázat? No, že pozdravuju. A ať si pošlou pro toho lva. Tak ahoj, Fíku. A nashledanou. Doma.